Když on furt spí. No tak spí, no. Já taky spím, když ty nadáváš. Spíš, že je starý. Staré? A od kdy tobě vadí starší? Zkušený? Moudrej? Tvůj táta je taky starý a pálí mu to jako mladýmu. To jo. Spíš, jestli má na takovýhle prezidentování sílu, o to jde, že jo? Sílu nepotřebuješ. Jak to, že ne? No, tak tě budou vozit, nebo dělají injekci nějakou, já nevím. Spíš, že mu není rozumět. Je mu rozumět. Já mu nerozumím. Já mu rozumím úplně v pohodě. Já mu třeba vůbec nerozumím. Ježiš, když já mu rozumím, tak musí rozumět všichni. Takovýhlemu chlapíkovi tomu bude rozumět celý svět? Fakt? Tak skvěle. Do you understand Mr. Schwarzenberg? Karlovi? Já mu rozumím úplně v pohodě. Světový politik.